Předně gratulace k míře, vychytaný zápas se Spartou se vždycky počítá. Tak za mě se počítá každý zápas, skvělý 3 body. Udrželi jsme to vedení, což je hlavní, musíme prostě do těch třetí třetince, že když vedeme, tak ten zápas je hlát a musím říct, že prostě tam nechali všechno, atakovali střely, takže strašně velký dík patří. Ty sám jsi přepsal zhruba 35 zákroků, což není úplně malý číslo. Jo, cítil jsem to mnoha. Nicméně do první třetiny se zaslával lehce pozvolna, nebylo tam tolik těžších zákroků, ty přišlo až v té třetí. Jako důležitý bylo, že určitě vystřelili na začátku, každý golman nechce stát dlouho. A jedno, jestli to je jedna nebo 5 střel. A jo, pak jsem něco chytil ve druhé třetině, ve třetí zase pomohli kluci. Bylo to výborný zápas týmu. Skoroval i majitel Jaromír Jágr, co na to říkáš? No, je to skvělý, co k tomu říct. Dnes nám i pomohli diváci, zažil si poprvé atmosféru doma v soutěžním zápase. Skvělá atmosféra, určitě hrajeme to pro lidi, takže jsme strašně rádi, že jsme jim udělali radost a vyhráli zápas. Možná jsme dostali trošku smolný kontaktní gol, co se ti odehrálo? Nic. To je celý zápas, že jo, tak hodně to zahlavu, co jsme vedli, takže celou důležitý to udržet. Neděli nás nečeká venkový zápas v Litvínově, tak co je důležitý velit do toho utkání? Asi to, co dneska, prostě valit to na bránu, nepouštět určitě jako ty kluky do breaku a hrát týmově. Štěpáne, zažil jsi někdy 6-minutový oslabení? Asi ne. Protože je to jako neobvyklý a ještě vlastně, když Jarušek měl 3 stejné fauly. Byl to třeba nějaký krizový moment tam v tu chvíli? Ne, bych úplně neřekl krizový, on bylo asi důležitý, že se to rozdělila třetina toho oslabení, že kdyby se to hrál 16 let, to bylo horší. Je to tam rozdělený tou přestávkou, takže to bylo tak dlouho. Nakonec Sparta vlastně vyložila až tu třetí, řekněme. Odečítali jste tam třeba minuty nějak? Co na střídačce? Já už jsem jako hlavně ke konci už jsem si říkal, hlavně nekoukej na hodiny. Hlavně nekoukej. Já jsem střídal z otočky, jak je to těžký pro brankáře, takovýhle střely. Já nevím. To je obecně pro vás. Když hráč je zády a pak se otočí. No, tak já nevím, utěsnit tu díru mezi nohama, no, což Kořen neudělal, nebo jsem to.